Dobrý den, dámy a pánové, to... OK. Toho Subway prostě nevšimejte, já jsem tu, abych... Tady to... Já jsem tady, abych... vám řekl pravdu o Bigem. Někdo si myslí, že má 1,50 m, někdo 1,30 m, někdo 1,20 m. Ale reálně, kdyby řekl, že má 1,60 m nebo 70 m, OK, to se k tomu trochu blíží. Ale já si popravdě myslím, že Bige má tak 195 cm, možná i 201, takže jako nevím, ale jako Bige podle toho, jak vypadá na streamech nebo na videích, tak je vyšší jak většina youtuberů. Jako, tak rozhodně je vyšší jak já, ale OK. Já jsem v podstatě velký youtuber. Takže pokud jste chtěli, pokud jste hledali, jako, já věřím, že někoho hrozně štve Bige, ano. Ale jako já se na tady ho nedívám jenom kvůli Bigemu. Jako já u Bigoho asi mám odběr, nevím. Jo, já mám odběr na svém hlavním účtě, to je zase můj druhý kanál, takže... pokud se mi ho podaří dát dokumentu, můj bože, já jsem hrozně. Kdyby se mi ho podařilo dát do dokumentů, ten kanál, tak jo, můžete tam mít ten kanál, ale nevím, jestli to bude přesně. Dlouho jsem to nehrál. A jo, 900 000. Mě z toho bylo 100 000. A já jsem si to vyfotil, já jsem z toho byl tak nadšený. No a pak jsem